asi půjdu, asi dáme nějaký lolečko, pak si udělám tu véču a prostě dám webku k posteli a budu prostě si sám povídat z postele. Miky, asi ty to nechápeš. Ty plebové napsali schválně špatně freehead, aby ukázali, že jsou fakt freeheadové. Chápeš? To je úplně five-head move. Ty nejtříhlavější tří hlavy to napsali špatně, aby dokázali, že jsou fakt netří hlavy. Měl jsi ten bodu, kolik máš teď? Měl jsem 394. To je posraná zima, no, to je prostě posraná zima, tyhle. Permanentní rýma, na hovno počasí, brzo tma. Tyhle to není dobrý čet. Absolutně negativní počasí. Já mám třeba rád, když je jakoby venku sníh, to mi zase přijde pozitivní. Jenomže já prostě nemám rád, když je zima a není sníh. Když je zima a je sníh, tak to jakoby třeba patří. Jenomže když tam je prostě nic a je zima, tak prostě, no. Takže když je aspoň ten sníh, tak je aspoň jakoby bílo venku, což v Ústí není nikdy. Já jdu prdě k Snapimu, hovno. Fakt že jo, do prdele. Čau Péťo. Nice boys, rematch. Opat 0-4 proti k Snapimu. Celá hra na YouTube již brzy. Dostaneš přes píču? No pochopitelně. Máme horší matchup. Nechci se teda vymlouvat, když se to ani nezačalo, nechci se vymlouvat. A to je jedno čestné, to na YouTube uvidíte za dva měsíce. S tím, jak na tom pracuje Krajles. No chlapci, to je frly. Ne, to nemám, nemůžu postavit. I když my 4 hrajeme 5v5 ve dvou, to nechápu. Sali jsem se, že s tobou snapím přes zem dneska, mě prosím. Kamo, všimni tam si máte to popuch chatu. To je třeba můj největší hejter, který tady ale furt je 24/7. To má tady watchtime 26 dní, no do prdele. Má větší farmu do prdele, to se mi jakoby nelíbí takzvaně. Conquedor hraje, je to slinák, ale? On hraje se Štěpánkou. Přijde Štěpánka. To je zase, kdyby hrál prostě nějaký LCS zápas, popravdě. Tak já cítím se, kdyby hrál ty kokos teďka. Faker proti Doimble. Máte Kalevo 6, to mě zabije. Takhle fungovala i stará Akali. Do level 6 to byl úplný trash a od level 6 to bylo absolutně 1v9. OK. Máme něco víc farmy. Kam bys mi klidně šalfani, viď? Ale obávám se, že mi to tady rozmrdá prdel. Jelikož je to Akali a já jsem Vladimír. Aaaaaa! 186 goldů? To mě nezabije. Pohodě chat. Je lepší, víc, co si budem chat. Wow. Tak to je píč, no asi. Aha! Jo aha. Ano, primidi. Chápu, o co tady jde. Když vyhraješ tam suba, to si screenu. Já nám šanci proti němu, kámo, mě stejí rozjebe, kurva. Musí být trpělivý chat. A nebýt rozumí greedy. Ale prosím tě, Péťo! Kámo, budeš ti asi jít back. Nebo nemůže jít back, on je teďka přišel, nikoho nezabil. To má to svůj HP? Péťo, stop it. Tě vydáváme o 10 kg do prdele. Tyhle to vidím na jednoduchou výhru. Stop it. No! Najso, nabídl jsem si. Musím se taky pečmi napsat jenom otázný koment. Co píči, to asi ne, no. Ok, docela si držím farmu, to je good. Mám se tady Magi nebo bodky? No, nebo si našetřu na obojí. Dobře, že prostě poplatil ty herce na midu a v džungli. Ale Péťo! Kurva. Ale Péťo. No do prdele. Ty štětko! Oh shit.
Aha, no a Jinxka. A je to v piči, no. A je to v piči. Kdyby mi jsem potřeboval tu níku, vidím, že chodí, už mi stává. Co to jako je, kurva? Nice. Jdeme se rád spolu, kámo. Nice. Baron? To se napřed, oni to nemají najítí. Guys? Ježiši Maria, se z toho poseru. To taky chcípne. To byl free win. Ještě se to mohli zdarma vyhrát, no. Víme, že ještě toho posrního Malzára, pane bože. Kde použili na mě úplně všechno. Ale úplně všechno. Od A do Z. Úplně všechno na mě použili, ale úplně všechno, co mohli. Kde mohli bychom se snažit toho draka, nejde, jestli chcete. Od A do A. Oh shit. A jsme píči. To si jak prdel! GG. I guess. Bohužel nemůžeme chodit spolu, no. Jako tým. Chodíme jako píčusové. Zdeně kudí za nového samíka, díky, díky. To si zemi děláš prdel. Bohužel asi prodeme. Za tým já řediny. Jsem došla jen na streamu, aha, ještě k tomu. Řidě je moje, jde to. Stejně myšlí takový lži. Chvíle pomluvil, že na mě jakoby mě přidal soudně neprofesionální. Ok, na to teďka vyhrála. Nebo taky ne. Prostě Senna a Malzár v jednom týmu. To si se mi někdo dělá vyloženě prdel, kurva. A oni nemůžou v píčusové. No tak to bylo vážně uchvatné, ty kokos. Ježiši, ta Elise! Kamu, oni hráli úplně všichni, úplně clean. Vrali jsme o 10 kilů. A podle mě prostě si strčili prst do prdele. Ale já nevím, co si s nima děje. Ta Niko úplně clean hráč. A teďka prostě nikoho nezabije ani. A to má 15 kilů. Jakoby tohle je třeba co, že jo? Jako sorry, kámo. Sorry, ale to je jako ta Niko. 15 kilů. Máme duši vodního draka. Tak to je výborně. Posrný Mazár, posrná Sena. Z toho by se jeden posral. Doslova. Dru. Dobrý, tak to je dead. Let's go, boys. I'm coming. OK. Tady je milion dolarů, tady je milion dolarů. Na luku se zbudí kuda 18 takhle do píči. GG, kapci. Hráli jsme. Easy. Ale to je... Upičo! OK, jen jde to. Dobrý. Kurva, ten basic za litr. GG. GG, chlapci, byla to pěkná hra. Mě je tak špatně, ty kokos chat. Jo, ten Snowgas psá, že když vyjedou, tak dá subíka, jestli se nepletu.